to máme za sebou, vítězné utkání s Opavou. Poměrně si z něm zachytal, bylo to opět jako útočně ledené utkání. Co bylo příčinou, že nakonec si dostal jenom 3 góly, než to soupeři 8? Já si myslím, že většinu toho můžu poděkovat klukům, jelikož bránili skvěle. A prostě já už jsem tam měl jenom ty jednodušší střely. Byly tam 3 takové, které se už moc nedaly, ale s tím se nedá co dělat. No to minimálně ta poslední přesilovková, co si pamatuju, tak to už bylo opravdu po pěkné kombinaci. Udrželi jsme zatím 100% bilanci doma. Máme před sebou teď jeden výjezd a pak 4 domácí utkání. Dotáhneme to letos bez ztráty bodů v domácím prostředí? Určitě by to bylo super, byl bych za to rád. A myslím si, že by nám tomu i pomohlo, kdyby jsme tady měli víc fanoušků na hale a pořádně to tady rozjeli. No, zmínil jsi fanoušky, samozřejmě to bychom byli rádi. Co pro to udělat, aby ti fanoušci přišli? Tak určitě si myslím, že by to mělo jít vidět, že se tady něco takového hraje a že se lidi můžou přijít podívat na takový kvalitní fotbal. Tak doufám, že to budete rozšiřovat vy jako hráči a příště se tady setkáme ještě před lepší kulisou, než byla dneska. Určitě. Tak se děj, ahoj. Díky.